dlouho nám to trvá. Takže dobrý den. Koukněte. No, můžem. Teď jsme to... A trvá to dlouho, to bych se stihl vysrat. Já jsem Grundig 13 a... Je 37? No, konečně! No, nemusíme být vždycky dole. No, nevadí. Jo, ty vole, jsme dobrý. Jo, mody tady mám. Ale tak já se jenom podívám na ty mody, že bych se ještě... Hej, tohle tady mají skoro všichni chatu, kromě jednoho u nich. Hej, ten mrtý chudák, hej. Ten musí připadat trapně. Kdo? Tam ta sedmička, nebo ten úplně poslední unik. A se potom podívám. Hej, to je Bartoš. Co? To je Bartoš. To máš Bartoš. Bartoš. Kdybyste se divili, kdo to je, tak to je náš kámoš. Hej, Bartoš. Nález. Ale to mrtě srá. Zo. On mi dá normálně 2 5 proti 1 a 7. 8 dokonce. No vlastně jo, 8. Kdyby měl 7, tak bychom ho ještě dali, ale... Čekaj, já jsem najít tu lepší garáž zatím. Zatím jim tady povídej. No tak, co bych vám řekl. Víte, že já mám stejný tank jako Aleš, abych to nepřipadal divně. No. Je tady nějaký bike, tak ho jdem rozkempit. No moc to nepřižila ta bouda. Hej, Aleši, to je šitský, pojď se na něco podívat, hej. Já tady rozkempil tady tu garáž. No už je rozbitý i kolo. Ale prostě to kolo tam stálo furt. Tak to bych vám řekl. Stavuju to, mody, že jo. Nevím, jestli to vidíte, ale možná ne. My tady to máme kvůli tomu, prostě já to jsme prostě. No, děláme na to je padino. No, kdybyste se divili, když to vidíte, já nevím. Ale kdybyste se divili, co to je za divnou stránku, tak když taky vám potom dám do popisku videa. To je ta garáž, ne? Jo, hangár. Tady je hangár 1, hangár 2. Tu 2. Hangár 2. Hangár bar, tyba. Že? Hangár bar, to je v Minecraftu. Co tak říká? Hangár bar. To je něco jako jídlo bar. Nebo se ven. Hunger bar, to. Hele, to bych chtěl hlavatej, vole. Hele, my vám něco řekneme. Takže budete mít T20, nebo ne. Počkej, jak je ta jednička? Jaká jednička? MS1. Jo, MS1, potom bude T24 Aleši. Já nevím. Pak je T46, pak je T28, KV1, KV, buď KV2, KV1 E a... Jsem tě říct, se tam podívaj. Vole, nebudu odskipovat, vole, No, dělej si, co chceš, prosím tě. Hlavně mě nešukej. Prosím, jako ve škole. Nedávej, jo? Dám to tam. A to vypípnu. Mám tě zatím zabít. Zkusíš to jednou. A po druhý už ne. Hej ty vole, do prdele, hej. Aleši, dělej, pojď, už to bylo. No na tom pítelí. Máme 56, no skoro 60% do toho. A kdo tam je? No už tam jenom zase jde. Nevím, nějaký lehký tank. Jo, 2 taky tanky. Ale já tady budu trochu kempit, možná. David se na ně bacha, nevím co to je. No tak ho zabiješ. Jenom zabije tanky. Já, kdybyste se divili, co to je za tank, tak to vlastně můžete vidět tam. Když jsem to splácl nějakou cyklokotínu. Uhni ty debile chlupaty na hatu. Jsem se mě udělal trošku. Nakopím ho do prdele. Doslova. No, to asi doslova ne. Já teďka kdyby nás dali ne všechny ty trojky. Nebo ty trojky. Ty 4 trojky. Ale mě se možná vypne to tank, taky. Chci ti vypnout, že jo?
Ne, už je to v pohodě. Ale už to dej mi zde. Mám cíl. To by nás neměli dát. Vypadá to, že je to šla přímo skrz. Haha, ty vole. Cíl ztracen. Takový, vypadá to, že mi to přímo skrz. Já jsem to střelil do motoru. Mě zabil živniček. Mě zabil živniček. Od tam jsem se nahnul. Ty kurva, střední tam za tebou, hej. Aha, vidím, mám nehraje. Poškodili jsme jejich pancíř. Mě se v pohodě zabijem. Trefa do Ty černého. sráči, nechopy. Už hraje. Už jsem mrtvý skoro. A stejně skončila být. Hele, ale docela dobrý. No, tak já si tam dodatím ty mody. Hej, Aleši, pošleme je. Počkej, já tady ještě ani nemám ty mody. Jo. Ty chceš poslat, vole. Ano, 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 ano. Já takový. Máš? Jako já Čech a on. Jsi normál? Tam se. Je. Máš tím spít? Sám spí. Ty vole, hej, co to je? Nevím. Jak já to mám vědět? Nejsem teplej. Dáme bitvu. Počkej, já teďka... Hej, Aleši, vezmeme si 5, ty vole. Ty vole, už mám 13 Jsem sběr. debil. Ale lidi, jak jsem vám říkal v minulým videu, ať mi poradíte, tak už mi nerajte, protože já z KV1 si vyzkoumám KV1 a z padiny si vyzkoumám T128, 150. Chápete? Jo, oni možná jo, ale já ne. KV1 si vyzkoumám. Já to chápu, vole, akorát jsem si dělal prdel. T50 si vyzkoumám T150, chápeš už? What the fuck. A tak jsi hezký hovada, Ne, já jsem to. Tak můžeš si z té 50 vyzkoumat té 150. No tak ty vole, T20, vole. T20 pomůže 2, vole. No, a co s ním? No a dál už nejde. No, teď jo. Hej ty vole. To máš na vydělávání peněz potom. Hej, to je dobrý, hej. Co je za dobrý, vole. I u té 5, to vole, já už to mám koupený vyřídila. Ty vole. No. Tak.